Ahoj, říkají mě dědek. Dneska vám chci ukázat malou ochutnávku z míst, která jsem začátkem tohoto týdne navštívil v Jeseníkách. Záběry, které jsem během tohoto cestování natočil pro vás, společně s Optamem zpracujeme do podoby videí, která se budeme snažit vydat v co nejkratší době. Váš dědek. Jak jste jistě poznali, první místo, které jsem navštívil, byla pradědova galerie. Dále zde máme cestu na praděd, jehož vrcholek se nám na poslední chvíli schoval v mracích. Další den jsem navštívil rozhlednu Zlatý chlum. Cestou dolů jsem potkal čertovy kameny, které se mně velice líbily a kde jsem si dal moc dobrý oběd. Borůvkové knedlíky. Dále jsem navštívil Křížový vrch a jako kuriozitu považuji, že po mém příjezdu zde právě prolétal Gripen české armády. Bohužel se mě ho podařilo vyfotit z tak velké dálky, že to ani nemá cenu zveřejňovat. Potom jedna jediná fotečka z lázní Jeseník. Večer jsem navštívil lesní bar, kde jsem si opekl na ohni špekáčky a byla to fakt paráda. A zde vidíte uniklé záběry z připravovaného filmu Sněhurka a 8 trpaslíků. Další ráno jsem navštívil Rejvíz a jeho mechové jezírko. V Rejvízu jsem navštívil místní restauraci, která je pověstná svými vyřezávanými opěradly židlí.
No a jako třešnička na dortu byla návštěva hradu Sovinec.